Dobrý den, vítejte u našeho dalšího videa. Mám tady dnes Jindru Karvánka z odboru realizace investic a rád bych se ho zeptal na probíhající investiční akci, která se nyní uskutečňuje v objektu školky Josefa Holuba. Mm-hmm. Takže v objektu školky Josefa Holuba nyní probíhají práce na rekonstrukci elektrorozvodů a na rekonstrukci kuchyně. Vlastně hlavním jakoby důvodem tady té stavby nebo tady té investiční akce byl právě špatný technický stav osvětlení a celkový špatný stav té kuchyně. A dále tady bylo vlastně velkým problémem to, že tady byla jakákoliv absence de facto nákladního výtahu, takže se vlastně veškeré ty potraviny ve velkých hrncích museli dopravovat do toho vyššího patra té školky ručně. Mm-hmm. Takže je to jedním z důvodů, že se tady vlastně vybuduje v rámci té nové kuchyně nebo toho nového gastroprovozu i ten nákladní výtah právě na ty potraviny. A akce je v současné době ve stavu, kdy jsme, dá se říci, v polovině, takže to znamená, že to vlastně to první patro, de facto to první nebo druhé nadzemní podlaží, tak je teď ve stavu, že tam máme ty elektrorozvody hotové a už se tam montují koncové prvky, to znamená osvětlení, zásuvky, vypínače, probíhají tam vlastně přípravy podmalby a co se týká toho přízemí, tak tam de facto ty práce postupují v návaznosti na to první patro, to znamená, že tam teďka probíhá vlastně tahání těch elektrorozvodů, jak slaboprout, tak silnoprout. A vlastně v rámci téhleté stavby ještě potom na samostatnou smlouvu proběhla nebo dokončuje se výměna všech oken v budově, která jde vlastně ruku v ruce tady s tou rekonstrukcí. Takže bys řekl, že ta investiční akce je víceméně dosti náročná na provedení? Určitě. Tak každá jakoby rekonstrukce vlastně ve starší budově je náročná. A je náročná zejména z toho důvodu, že se musí stihnout vlastně přes ty letní prázdniny, protože školka samozřejmě potřebuje od září fungovat. Takže tam je to termínově nastaveno tak, že ukončení akce by mělo být tady na konci letních prázdnin. Mm-hmm. Vše spěje k úspěšnému konci? Zatím firma, dá se říct, dodržuje harmonogram. My jsme si vlastně na posledním kontrolním dni, který proběhl včera, vyžádali, aby nám předložili nějaký podrobnější harmonogram včlenění po týdnech, aby jsme teda věděli, že opravdu se to stihne tak, jak má v tom termínu, který je stanovený, tuším, na 24. nebo 26. srpna, když si to nepamatuju úplně přesně, aby tam prostě školka měla ještě prostor na nějaký úklid, dokončovací práce. Musíme vlastně do těch oken nechat namontovat i žaluzie, které se vlastně budou dávat, až de facto bude stavba hotová, aby se to prostě nepoškodilo, neušpinilo. Takže zatím to vypadá, že bychom všechno měli stihnout v termínu. Takže rodiče a děti se můžou po prázdninách těšit na novou školku. Je to tak? Je to tak. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou.